mrkneme na to, co si, teď jsem to právě vymyslel, abyste si nemysleli, teď jsem to právě vymyslel. Jelikož je teďkon Distortion nerfnutý, ještě furt je relativně hratelný, ale furt to není ono. Lethal Pursuer dělá vlastně to, že vy na začátku vidíte všechny survíky, ale to hlavní, proč si ho člověk bere, je to, že když máte nějaký reveal perk, nebo addon, nebo cokoliv jiného, tak ta doba toho objevení toho survíka je o 2 vteřiny delší, to znamená, že vám to dává víc informací. Jo, to znamená, pokud si berete ten perk, vemte si k tomu vždycky nějaký jiný perk, který vám zobrazí survíky. K tomu jsem si vzal Nowhere to Hide. Nowhere to Hide dělá to, že když nakopnete generátor, tak to zobrazí auru všech survíků, který stojí 24 metrů ode mě po dobu 5 vteřin. To znamená, že to jde 5, ale 7, abychom si rozuměli. No a jelikož teďko ponovu je buffnutý crowd control, survík, který přede mnou utíká a voltne v okno, tak si ho zablokuje. Dřívá věc to bylo jenom jedno okno, a teď to je 5 oken. 5. To je tolik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 oken za sebou, když proskočí, tak všech těch 5 oken bude za... Tak je entita blokne. Jo, rozumíme si. Do té doby, dokud ten totem nikdo nezničí, anebo když voltne 6. okno, jo, když vem, já 1, 2, 3, 4, 5, voltne 6. okno, tak to první původní okno se zase otevře a takhle to prostě furt postupuje dokola. No a k tomu, aby mi ten totem hnedka nezničili, tak jsem si vzal Undying, to znamená, že pokud to zničej, tak z Undyingu se stane ten Hex Crowd Control, jo? A zároveň uvidím auru survíku, který byl poblíž obyčejných totemů. Jako addon jsem si vzal Dark Sunglasses, protože venku teď strašně svítí sluníčko, ale dělá to, že pokud je survík plně infekční tím Uroborosem, tak já jsem po dobu 20 vteřin undetectable, to znamená, nebudu mít terror radius a oni mě neuslyšejí. No a k tomu jsem si vzal to, že je survík, který opět znova se dostane na tu maximální infekci, tak já vidím jeho auru po dobu 4 vteřin. Samozřejmě díky tomu, že mám Lethal Pursuer, tak to nebudou 4 vteřiny, ale 6. To znamená všechno, co jakoby revíluje toho survíka, bude o 2 vteřiny delší díky tomu letálu. Ormond! Ty vado! Mě bude zima. Jedem. 1, 2, 3, 4. Hej, kurci, přestaňte a v kole. Chyba tebe jsem si vůbec nevšiml. Time is over. Jsi zhla první. Já nemám druhej! To je právě to, že ono se to dlouho nabíjí. Tak crowd control zařídil to, že to je zadrvaný. Já se podívám, kde kdo ještě. A už zašla hrát. Vidíte, jak jsem hodnej? Ona mi saje. Nevím co, ale něco saje. Jo, vlastně jo, ty jsou dýni. Hele, byl jsem k něm spravedlivý. Ani jednou jsem nevyužil toho, že byl AFK, tak až tak hodnej jsem. Hello. You are v hajzlu. Bychom odevzat nějaký, to ne, podíváme se do voidu. Koukám, že tady můžu odevzat Energizer. Red Bull vám dává. Ne, to neřeknu. Chila. Počkej, já si taky můžu zjít, počkejte. Za killera, chce vidět, jak to vypadá. Space, transfer void energy. Unleash Hound. To jsem něco udělal. Jo, počkej, já jsem to použil. Špatně. Já jsem to použil, já myslím, že si to jako seberu, stejně jako survíci. My bad, to nikdo neviděl. To nebylo na ní, ale OK. Kam šla? Ale v té paletě, ne? Jsem myslel, že někdo přijde a nikdo nejde. Tak, M1, aby jsme dostali hitaná. Jo, já to vidím, že je v tý... Jo, vidím, Meduza tam je, jdu tam. Takhle to ukazuje. Že si vemu dýni na tebe, dostanu speed určitě. Tak, my jsme tady samozřejmě undetectable. Prdí to tam hajzlu. Kde je?
Kde? Kde seš? Tady, zpět z Marky. Zpět z Marky. Už zdrhá. Zkratkou jdu. Jdu zkratkou. Ne, jde nahoru. Tam se, že jde ven. Ne, ne, moje. Moje. To bylo co? Ale jo, nakazil jsem jí. Ale akorát, že mi to netrefilo, no. A dostaneš headshot pěkně, holka. No tady je paleta. První gen hotovej. Medúza. Tak, pověsíme ji tady. Já se podívám, jak to vypadá, když použiju tam ten onenc. Tady ji pověsíme. Jak když pověsíte studíka tady v tom voidu, tak logicky jí to portne někam ven. Nebojte se, nezůstane tady na furt. Tak já musím teďko najít schody nahoru. Kluci mi zničili jeden crowd control, to znamená, že teď už mám jenom jeden hextotem. Tím, že si hraju hodně v tom voidu, tak to nějak moc nehlídám. Takže počkej, transfer energy, mezerníček. Tam kozí dvojku, to mám dva, ne? Druhý den hotový. Jdeme ven. Tamhle je Lara. Já vidím tu hlavu té Lary. Laro, stůj. Pěkně na strmeček. Tak, podívám se na zbytek. Tam je dělal nějaký heartbeatek. Co to bylo? Co to bylo? Zdrhá tam. Starý healuje. Ej, já myslím, že o mě neví. Jsem zapomněl, že nejsem undetectable. Bylo to hodně rychle předropla. Ta půjde. A jo. Tohle bylo co? To, že byla rychlá, jsem pochopil, ale... Plesk s ní o skálu. Další gen hotový. Chuligáni. A taky někdo dělá gen, hned si tě vyfotím. Jen co zmáčknu tenhle gen. Jo, počkej, ty zbavili ten hook, jo. Aha. A Noberto Hyde mi říká, že tu nikdo není. Tam byly scratch marky. Jo, ona zalezla dovnitř. To je svýra. Seš. Dej si. Jinak vždycky, když vlezete do toho voidu, koukejte se kolem sebe. Protože... Dost často se mi stávalo, že si mě to právě takhle... Nevšiml. A teď odešla tady tímhle portem. Myslím, že jsem viděl tenhle ten port nějak změnit. Jo. Smoky. No, dobrý, není na more ještě. To se nepodíval vůbec u tamtý May. Škoda. Ty už bývá poslední generátor. Panouši, hraj něco. Tady někdo jde zrovna. Když jí trefím tím kvéčkem, co to udělá? Dobře. No Lara Croftová, měla by si zachránit svoji kámošku. Nechci ti do toho kecat, zase nemám mori. Když tam to byla na mori, já si nepamatuju, že bych ji nějak takhle jako drsně věšel. To spíš ona možná asi šla do dvojky instantně. Zkoušela možná za sebe tentit. Nemám čas ani na dýně za killera, to je hrozné. Mám, koukejte. Jo, tady někdo poskočil, tady je zadrbaný okro, vidíte to. Ty vole, to byl sniperino. Tam šla, potem. Jsi dělal můj totem. Ty máš balans, ty máš levý. Nemáš. Kill. Jau! Já jsem úplně zapomněl, že kdysi dávno to uprostřed dole ukazovalo značku Mori. A teď to tam ukazujeme tak prostě obyčejně kill. A to byla chyba, proto jsem si nevšiml, že ona
byla na mori. A bad. Strašně dlouho se nabíjí ta M2. Hrozně. Ty hajzle. Se nevšim, že mi to tady ničí. Dobrý smoke. Kde seš? Ha, got you. Tam skočila, vzadu. Funguje to, ne? Ne? Slyším tě. Tak pojď. To je paleta. Dopnu si okno. Nice, jsem to. Tyba, spamoval jsem to, jak se měl. Hele, mám nabitý kvěčko. To zkusíme, co to dělat. Tady voltl někdo okno. Tady to zadrbaný. Zkontroluji geny. Koukám. Já se s ní chaseu a myslím, že to by dělala geny. Hele, počkej. Počkejte. Mám plán. Já nadběhnu. Tak nic, no. Seven minutes. Ta medúza, jí se nějak nechce hrát, koukám. Ale tady jsou nějaký skrič, man. Myslíš, že actually blíž? Tady je, haha, tebe hledám, holka. Čumhle, kvěčko. Easy! A, co nestih, to bylo trošku přehnané. Ty vole, tak ono tím jde fakt střílet, jo. To je luxusní, ale. To je zrespektované. No, tady jsou dvě palety, jo. Hej, jsou schody! Jsem jich chtěl nadběhnout. Ej, můj crowd control je GG. Nevadí. Je ta potvora. Tady stojí v té paletě, čemu tak není buffnu. Ona neví. Aaaa, měl jsem zůstat v té paletě však, aby to bylo fun. Ty vole, moríčko dostat tady v tom vevnitř. Juj. Se dělá mlátit ženy, ale ona byla drzá. Hodila na mě paletu. Hajza! A jdeme ven. Jo. Jojda. Ojojoj. Já mám vizuál na obě dvě ty, jo. Dělá to se srandu. Ne, počkej, tady co jsem viděl. I see you. I'm coming. Ona si chce ještě hrát kolem killeršaku. Okay. Škoda, že nemám nabitý kvěčko. Kurde. Jí zadrbal. To bude fake okna, vsaďte se. I knew it. Je dobrý, že i přesto, že má ještě dva háky k tomu, aby byla jakoby dead, tak díky tomu, že teď konečně to finisher mori, tak vždycky poslední můžete mu dát mori prostě. Chápeme se. Přesně tak, Lukáš už ví. GG? Ty vole, pět mrtvejch. What? Škoda, že jedno moričko nevyšlo. A nevadí, no. Byla už šetřená. Co pak měli? Deadheart, ty vole, self-care. Jo, to ten self-care, jak tam házela.